Za boj proti byrokracii byl oceněn ministr průmyslu a obchodu Martin Říman. V Senátu převzal výroční cenu Michala Tošovského především za to, že připravovanou novelou živnostenského zákona chce zjednodušit život podnikatelům. Je to aspoň člověk, který opravdu udělal ty viditelné kroky a těch lidí je hrozně málo. Prvním nositelem ceny byl loni prezident Václav Klaus. Ocenění uděluje sdružení Estat.cz. Michal Tošovský byl člověk, který byl celoživotním bojovníkem proti byrokracii a přílišné regulaci. To znamená, v momentě, kdy tragicky zahynul, tak se zcela logicky tato záležitost nabízela. Tak pro mě to je velké ocenění a výzva do budoucna. Michal Tošovský byl, mohli si to dovolit říct, můj dobrý kamarád. Znali jsme se od roku 96, prožili jsme spolu železničářskou stávku v roce 97, takže měli jsme toho společného spolu hodně. Tak dobrý jako Michal určitě nejsem, ale snažím se při své práci mít na paměti to, o čem on vždycky mluvil a o čem psal. Římanův návrh zákona například rapidně snižuje počet živností. Zájemci o vstup do podnikání budou vyplňovat 2 stránky formuláře místo dosavadních 21. Novela také zavádí 1 volnou živnost či ruší povinnost praxe v oboru. Podle předsedy Senátu je problém byrokracie nejen problémem české veřejné správy, ale je to stále větší problém celoevropský. A já začínám mít strach, že začínáme budovat. Stále říkám, začínáme budovat v podstatě RVHP s lidskou tváří v Evropské unii a s dopadem na nás, a je to špatně, musí to být obráceně. Michal Tošovský zemřel před 2 lety v listopadu ve věku nedožitých 55 let. Setkání se konalo ve výroční den jeho tragické smrti a mělo být uctěním památky člověka, který jako první použil termínu nadměrná byrokratická zátěž. Tu antibyrokratickou myšlenku vnukl Estátu především on a dneska Estát v tom jeho odkazu pokračuje a to je hodně dobře. Za jeho života lidi o tom tak nemluví, že jo, to se stane až po té smrti a já si myslím, že když tady stojíme po těch 2 letech, tak je to úplně jasný, že ty jeho myšlenky byly opravdu hluboký a měly velký význam. Jsem z toho dojatý.